Ahoj, v dnešním videu vám doslova převrátím vzhůru nohama vaši osobní produktivitu a ukážu vám, jak vytěžit daleko větší množství výsledků z vašeho času. Takže pojďme na to. Ahoj, tady Jiří Šedek, srdečně vás vítám u další epizody podcastu Ranní rychlovka. Dneska mám pro vás takové tři zásadní aha momenty, které když mě osobně docvakly, tak se raketově zvýšila moje produktivita, to jak se u své práce cítím, to znamená jak mám energii, jakou energii dávám i dalším lidem a hlavně toho stihnu za menší čas daleko více a hlavně mám větší kontrolu nad tím, co se děje v rámci mého pracovního týdne a samozřejmě mého podnikání. Tohle jsou věci, které jsem se naučil po cestě nebo jsem je pozbíral od různých velmi, velmi produktivních lidí v rámci mé kariéry, kterou jsem zažil. A první dva tipy jsou spíše o tom, jak si ten čas vytvořit a učesat si svůj diář. A třetí věc je o tom, jak si ten čas přifouknout. V první fázi, když člověk začíná kariéru, tak zpravidla má na starost pouze sám sebe. A jak se říká, má jeden klobouk na hlavě. Byl jsem na jednom skvělém školení ohledně 12 cest ke zvedání efektivity vedoucích pracovníků a tam se používá velice hezký pojem klobouk. Každý má v našem biznise, ve vašem biznise nějakou roli. Někdo tomu říká, já nevím, klobouk, někdo tomu říká role, někdo tomu říká nějaký jako účel v té firmě a podobně. Pojďme se chtít klobouku. Protože to pochází z toho, že když jste na nádraží a vidíte někoho v klobouku, tak automaticky víte, že to někdo tam patří a kdo je odpovědný. No a když začínáme kariéru, tak máme obvykle jeden klobouk. Děláme nějakou svoji práci, na kterou nás ta firma najme. Když stoupáme hierarchii, tak máme často další klobouky. Když vezmu za síťový marketing, já mám na své hlavě několik klobouků za ty roky. To znamená, já jsem v první fázi člověk, který dělá tu produktivní práci. Dělám zákazníky a rozšiřuji naši síť o nové partnery. Takže jsem v úzovkách obchodník a mám na sobě klobouk obchodníka. Druhá věc, rovněž se starám o vzdělávání a rozvoj klíčových pracovníků v našem týmu. To znamená, jsem i lektor, školitel, se dá říct, takže mám i tenhle klobouk. Třetí věc, jsem i manažer, to znamená, starám se o tu denní rutinní činnost nebo běh té struktury, to znamená, aby každý viděl, co má kde dělat, co se kdy bude organizovat, kdo tam přijde, jak to bude všechno probíhat. Takže organizuju i takovou tu operativní stránku toho biznesu. A čtvrtý klobouk, že jsem lídr, to znamená člověk, který stmeluje kolektiv, dává tomu nějakou dlouhodobou vizi, posouvá to celé i na takové té hodnotové úrovni a vizi toho, kam to chceme, ne jako firma, ale jako tým posunout. No jo. Ale já jsem tohle dřív nevěděl, že tyhle všechny klobouky mám na hlavě. A je to normální, že máte i firmy, kde majitel je ředitel výroby, ředitel logistiky, uklízečka, jo, někdy pokladní. Každý máme tolik klobouků. Akorát já jsem si to neuvědomoval. A co jsem dělal? Napište do chatu jedničku, jestli to děláte taky. Já jsem lítal mezi těma kloboukama a chvilku jsem dělal to, chvilku tamto. A měl jsem pocit, že jsem nejproduktivnější člověk na světě. Že prostě tam zvednu telefon, tam napíšu e-mail, tam někam jdu na schůzku, po cestě z té schůzky něco vyřizuju. A já jsem si fakt myslel, že jsem produktivní. Já jsem furt něco dělal, takže můj diář byl natlačený k prasknutí. Pracoval jsem denně, no vlastně furt. Obvykle 8:30, už jsem byl v provozu. A dělal jsem do 9 do večera, když jsem bral telefon i v 10 večer. Moje přítelkyně mě za to nesnášela, že jsem de facto byl s ní a nebyl s ní. A nemluvím o tom, že když jsem se na to díval ne z pohledu odpracovaného času, ale výsledků, tak se toho zas tak moc jako nedělo úplně. Já si připadal jako nejproduktivnější člověk na země kouli, ale reálně výsledky tomu vůbec neodpovídaly. Bod 1. Jak si udělat pořádek v těch rolích? Mě hodně pomohlo, když jsem si vzal papír, tušku a sepsal jsem si, jaké role v té firmě mám. To znamená, jaké činnosti, které provádím, mají
nějakou de facto i formální pozici, jestli by se na to, co dělám, dal normálně najmout člověk a co by dělal. Teď mi napadl ještě po cestě další klobouk a to je manažer marketingu. Že dělám i různou kreativu, vymýšlím, jak ty věci budou vypadat, od eventů, pozvánek, vizitek, katalogu a tyhle věci. Takže mám dost klobouků. Takže jsem si sepsal všechny ty pozice, které já plním. Všechny klobouky. A už jenom to, že jsem si zvědomil nějaké role, tak si představte, že jsem všechny tyhle věci dělal. Často do toho ještě dělají lidi účetnictví, úklid ve firmě, jo, někdo si ještě vaří jídlo, jo, v práci, nebo nevím, jak se to dneska řeší všechno v těch firmách. Kdo dělá třeba z domova, jo? To ani nemluvím o tom, že jsem si myslel, že když si uvařím doma jídlo, že nejenže ušetřím a ještě vlastně budu efektivně a chvilku se odreaguju z nás. Mamma mia. No. Takže první věc je sepsat si ty klobouky a vůbec si zvědomit, že tam jsou nějaké role, které plním a že to jsou role, které často se navzájem ruší. Protože vy máte některé role, které jsou ryze manažerské a pak práce, které jsou víc jako kreativní a takové jako o solové produkci, že vlastně nejste s někým, ale že potřebujete mít čas sami na sebe a jste u počítače, u diáře, plánujete, vizualizujete a podobně, což je taky práce. Ale teď si vezměte, jo, já jsem dřív byl hlavně v režimu manažera, tím pádem můj diář byl hlavně nabouchaný Zoomama, schůzkama, telefonátama a poradama. A můj čas byl tím produktivnější, čím jsem tam narval víc Zoomů, porad, telefonátů a schůzek. Ta logika, ta optika mého oka byla v tom, že čím mám víc narvaný diář různými jmény a Zoomy a hovory, tím jsem lepší a produktivnější. Zároveň je tady ale druhý pohled, když jsem manažer marketingu, kreativec, člověk, co dělá takovou tu neviditelnou práci, to znamená, nejsem na žádných schůzkách, s nikým nemluvím, ale jsem u počítače a řeším ty věci, tak naopak tam jsem produktivnější, čím prázdnější diář mám. Takže úplně opačná logika. Vemte si, já jsem měl pak den, kdy jsem v diáři neměl vůbec nic a měl jsem výčitky. Říkám, Jirko, tam bys měl mít nějaké schůzky, pojď si rychle něco domluvit. Jo, tohle mi říkal můj mozek, protože jsem furt vnímal svůj čas pouze optikou toho manažera. Ale pak se kupily takové ty kreativní úkoly, které jsem musel nějak si zvizualizovat, zkusit si ji udělat, protože když zadáváte práci, ale nevíte, jak to má vypadat, nebo nemáte představu, je to dost složité. Tím pádem, abych tohle zvládl a ty klobouky mohly fungovat, musel jsem si i rozhodit svůj diář na jednotlivé dny. Takže jsem přešel z toho multitaskingu, kdy jsem chvilku dělal manažera, chvilku jsem dělal obchodníka, chvilku jsem dělal uklízečku, chvilku jsem dělal kuchaře, jo, znáte to, pak jsem řešil faktury. Můj mozek z toho byl úplně rozstřelný a reálně ten produkt za to moc nestál úplně. Myslím jako ten celý výstup té činnosti a toho dne. Tím pádem, když jsem si sepsal ty klobouky, co, kdy, jak dělám v rámci ty dané role, tak jsem si rozhodil dny a dnes můj diář vypadá tak, že mám každý den nějaký klobouk. Tím pádem já vím, že třeba v pondělí jsem prioritně manažer. Já v pondělí neplánuju týden, někdo si třeba vezme, že v pondělí tak si rozplánuje ten týden. Za mě v pondělí už je pozdě, protože v pondělí už všichni pracují. Já jsem celé pondělí manažer, to znamená, začínám poradama v jedné firmě, v druhé firmě a potom mluvím s klíčovými pracovníkama, někdy třeba 10 minut, jenom nováčky vzbudím z minulého týdne a podobně, pozdravím je, uvítám je v týmu, mám APPčka, tedy aktivity produkující příjem s těmi top výkonnými lidmi v týmu a tímhle způsobem si nakopnu týden, takže hned v pondělí mám klobouk manažera. Moje úterý
je teď momentálně rozseklé na půl. To znamená, na některé role nepotřebují celý den, ale mám jenom půl den. Takže celé moje úterý jsem obchodník. Dotahuji klienty, plánuji produktové akce, které budeme s týmem dělat. Nastávám se o to, aby ve firmě byl obrat. A dopoledne mám hluboký blok, o tom budu za vteřinu mluvit, kdy dělám kreativní práci. Já jsem dřív dělal ty různé videa, webináře, tak jako v mezičase. No, tam něco odpadlo, tak super, natočím nějaké video. Úplně otevřeně. Manažer pracuje na schůzkách, to znamená, jdu na schůzku, tak na tu schůzku se připravím buď ráno, nebo po cestě na tu schůzku, co tam chci, o co tam jde, co je výsledek, na co jsem ochotný se s tím člověkem zaměřit, naopak to už řešit s ním nechci a podobně. A já jdu na schůzku, pak mám pauzu, přepnu se tady na druhou schůzku a pracuji na té schůzce. Když to jako kreativec, jako člověk, co dělá tu neviditelnou práci, která vlastně v diáři není, ale je tam ten den vyplněný, tak tam pracuji mimo ty meetingy. A hlavně nedokážu tak rychle přepínat hlavu. Možná už je to věkem, ale mně se ráno děje to, že mě, když někdo zavolá, já se musím pak několik minut vracet zpátky do toho flow, které jsem měl, jsem třeba něco tvořil. Ať je to scénář k nějakému webináři, program na event, co, kdo, kdy, kde, proč, řešit i třeba to, OK, analyzuju si data v rámci struktury, co se v tom týmu děje, jaké tam jsou čísla, kde se co musí stát pro to, aby se třeba tohle splnilo, tenhle milník, tenhle obrat a podobně. Teď do toho někdo zavolá, já s tím člověkem mám pocit, že OK, všechno vyřídíme, super, a teď vypnu telefonát a chci se vrátit zpátky k tomu, co jsem dělal. A já teď říkám, tyjo, co jsem to vlastně řešil. A často skočím úplně k jinému úkolu. Brutál. Často úplně k jinému úkolu a pak mám tři rozdělané věci. Aby se mi tohle nedělo a byly ty všechny klobouky produktivní, tak jsem si je musel rozdělit. Když řeknu, OK, mám červený čas, zelený a modrý v diáři. Já mám třeba červené aktivity, které mám s týmem, kde s tím nejde hýbat. Pak mám manažerskou práci, kdy jedu na schůzky, kdy mám setkání, zoomy a tam mám zaplý telefon, modrý čas. A zelený je hluboká práce. Tohle je z knihy, která se jmenuje Hluboká práce. Doporučuji přečíst. Tahle knížka je skvělá. Píšte mi případně určitě tu dvojku, kdybyste potřebovali přesně autora a název, ale najdete to na internetu podle knížky Hluboká práce, taková modro-bílá. Tuším, si dobře pamatuju. A já jsem dřív, přecházím do druhého typu pro osobní produktivitu, měl představu, že musím být furt dostupný. Že mi se mi lidé nedovolají, že to je problém a já si zakládám v rámci vedení týmu na otevřenosti v komunikaci. To znamená, komunikuji ty věci tak, jak jsou, nedělám žádný sugarcoating, to znamená, necukruju nic, řeknu, OK, tohle se nedaří, to se musí vyřešit, tak to necukruju a dívejte se, jak se mají děti v Africe, jo, tady tyhle hovadiny, prostě řeknu, OK, takhle se to děje, tohle s tím asi budu muset udělat, mám plán ABC, hotovo. A zároveň komunikuju napřímo, to znamená, když se to týká mě, lidi můžou přímo zavolat. I nepříjemné věci vyřizuju já. Když se musí někomu zavolat, se něco zkazilo, je problém nějaký, něco, tak volám přímo já. Nebo to lidem říkám přímo já. No jenomže to trošku koliduje s tím, že já jsem tím pádem chtěl být furt dostupný. Furt být na mobilu a když mi někdo zavolá, aby se mi každý dovolal, abych to rychle telefony vyřídil a podobně. Jenomže to se úplně doslova, jak říkám, koliduje s tím, kdy potřebuji dělat nějakou hlubokou práci a potřebuji se na to soustředit. A to si myslím, jak předtím říkal, že to je věkem, to není věkem. Takhle funguje náš mozek. Pro mozek je velmi náročné, když se neustále přepíná na nové a nové činnosti. Druhý bod. Já jsem si našel v diáři 2,5 dny, kdy dělám tu kreativní práci, a mám normálně dovolenkový režim. Takže na mobilu zapnuté letadlo a neberu telefony. Tam jsem si musel chvilku zvyknout na to,
že nejsou žádné požáry. Víte co? Já nejsem kardiochirurg. Rozumíte, já nezachraňuji životy. Já prodávám krémičky, voňavky, aloe vera a vzdělávám lidi. Vlastně tady nejsou žádné požáry, nic, co by nepočkalo pár hodin. My tady neumírají lidi. Jo? My nejsme NASA, že musím na vteřinovou přesnost řídit přistání rakety na Marsu. Jo? Ano, chvilku mi trvalo, než jsem se na to zvykl. Ale že nejsou žádné požáry, já jsem víte co, vždycky, když jsem měl ten hluboký blok, jsem si dal třeba na hodinku mobil do letadla a pak jsem ho zapila. Co se děje? Všichni jsou v pohodě, jo? Rozumíte, kontroloval jsem, jestli nejsou nějaké ztráty na život, jestli nám někdo neumřel během té hodiny. Neumřel, nic se nestalo, nikdo neumřel. Jo? Nikomu nekrvácelo do mozku, nikomu neprasklo srdce, nic se nedělo. A pak mi chodili ty SMSky, že ten se mi zkoušel dovolat, ten se mnou chtěl mluvit. A víte co, lidi pak volali Šetkovi, kdy se to hodilo jim. Oni, hele, mám chvilku, tak zvám Šetkovi a tohle vyřídím. Jenomže mi nechápali, že mi to úplně rozstřelil diář a neudělám skoro nic. Takže jsme to přehodili a já se tam mluvím, kdy se to mně hodí. Protože většina telefonátů je, kdy lidi něco chtějí po mně. No, tak jsem řekl, OK, tak já po nich nic nepotřebuju. Chtějí něco oni po mně buď vědět, anebo vyřídit. No, tak to budeme dělat v době, kdy se to hodí mně, ne jim. Přátelé, zásadní věc. Od té doby těch hlubokých bloků přibývá. Já jsem původně měl hluboký blok úterý, čtvrtek od 8 do 10. Dneska 8 až 1 hodina. V kuse, bez slitování. A v té době se mi nejde dovolat. Rozumíte, nic se neděje. Každý, když vezmu interní tým, to znamená partnery, s kterými spolupracuji interně ve firmě, tak tam každý ví, co má dělat a ví, že v tenhle čas nejsem dostupný. Takže když něco potřebujou, tak to řeší předem, nebo mi volají i den předtím, místo toho, aby to dělali v mezičase, kdy se jim to hodí. Výstup tohodle má neskutečná, řekl bych, produktivita. Já stihnu svoji práci a pak mám prostor na to dělat manažera. Lidi více respektují můj čas, protože já jsem začal respektovat. Oni ví, kdy mi volat můžou, ví, když jim to neberu, a oni řeknou, aha, je úterý, je čtvrtek, Jirka má hluboký blok. Krása. Bod číslo 2, zavést si hluboké bloky. Já na to musím mít i čas na přemýšlení. To není jako, že bych, já nevím, přemýšlel tím, co si budu dělat k večeři, a jestli nepotřebuji, já nevím, nový boty. Ne, já mám regulérně čas na přemýšlení nad sebou, nad biznesem, kde jsem, dávám si i zpětnou vazbu. Většina lidí přemýšlí těch 5 minut ráno na záchodě a 5 minut ve sprše ráno. Takže de facto přemýšlí nad svým biznesem a životem 10 minut denně a potom 12 hodin pracují na tom směru. Ještě jednou, jo. Oni 10 minut přemýšlí nad tím, kam ta loď pluje a 12 hodin veslujou. No. A pak se diví, že někdy dojeli tam, kam nechtěli. Vezmete oni. Takovou porci času stráví nad tím, kam se v životě posouvají, jak tam směřujou, a pak tolik času na tom makají. To je docela nepoměrné, myslíte? To byla druhá praktika, jak si zlepšit efektivitu. Najít čas sám pro sebe, kdy děláte kreativu, ale i kdy přemýšlíte. Kde jsem, co dělám, co se musí stát, kde, co hoří a podobně. Mám pro vás ještě takovou jednu bonusovou věc. Já jsem měl často pocit, že každý problém musím hned řešit. Že když je jako problém, je něco špatně. Tak já, aha, všeho nechám, jdu to uhasit. Co jsem se naučil za těch 10 let, a protýkám, dneska máme produktivitu ve firmě, v týmu, 5násobnou tomu, co jsem měl 2 roky zpátky. 5násobnou. Byť jsem měl tenkrát daleko větší tým. Před 3 lety, jenom 2 rokama, 3 rokama jsem měl daleko větší tým, než mám dneska. Ale produktivita toho biznesu byla zlomková.
Protože já jsem byl ten problém. Neefektivní manažer, nechápal jsem spoustu věcí, možná to bylo i věkem, já nevím. Ale hlavně, já jsem se tenkrát snažil řešit každý problém. A víte co, když máte velkou strukturu v mnoha zemích, tak to není, že jdete po pěšince a sem tam šlámlete do nějakého bubku. A to je hovno za hovnem, co se děje. Furt se něco děje v jiných zemích, tam se to uhasilo, teď se to teprve tam projevilo, tak to řešit, teď to musí ne česky, ale polsky komunikovat. A teď do toho ten e-mail napíše, a co, komu se to řekne, a co na to lídři, a ten ježišmarja panikaří, ten nepanikaří, ten je v pohodě, jo, tomu se to musí vysvětlit, a tomu se to musí říct prvnímu, než to bude vědět tamten, no prostě blbosti. Jo. Takže, prostě shitstorm. Taký provozní název pro to, když se furt něco děje. No a já jsem ale pak nic neudělal, já jsem furt lítal mezi problémama. Zaprvé máte pak na konci dne pocit, že se chcete zabít, protože furt řešíte nějaký problémy. Ale já dneska říkám, že kdo nemá problémy, nepodniká. A víte, je to i sranda, protože dneska, jak říkám, máme větší efektivitu, větší produktivitu, víc, objektivně jako víc práce než před 2 rokama, 2 roky zpátky. A když se mě vidíte, Jirko, jak se mám, říkám, já se mám rychle a usmívám se u toho, říkám, ale mám se super. On mě, jo, máš to určitě hodně, říkám, jako ani ne. Protože práce přibývá, ale ta efektivita, se kterou pracuji, je daleko větší, když bych řekl větší páka. No, kam mířím? Anglicky se tomu říká let fire burn. Prostě nechte ten oheň hořet, nechte i ten žár, který z toho problému je, na vás působit, na to si zvyknete. Ne každý problém, který se vyskytne, který se objeví, se musí hned řešit. A já to dřív nechápal a myslel jsem, že když mi někdo řekne, Jirko, tohle se děje, nebo tohle se stalo, tak já, aha, jdu to řešit. Problém byl ne to, co se stalo, ale můj způsob chování, protože já jsem si myslel, že musím vždycky zasahovat. Že každý problém vyžaduje můj zásah. Dneska jsem rád, když mi lidi ty věci hlásí. Vždycky jim říkám, ať mi ty věci nehlásí před webinářema a nehlásím je před eventama. Mí tam třeba event pro 100-150 lidí a teď ten člověk mi hodinu předtím volá, že se, já nevím, zasekla někde paleta s tiskovinama. Rozumíte? Hraje to roli? Je to v ten moment důležitý? Není, tak mi to prostě neříkejte. Tak i lidi kolem sebe učím vědomí, že jejich činy, jejich informace mají vliv na mě. Víte co? A čím člověk je inteligentnější, tím si víc uvědomuje, jak jeho chování ovlivňuje a má dopad na další lidi. Takže vždycky říkám, ať mi ty věci prostě neříkají v určité dny, že když mám OK v pondělí schůzky porady, tak to je ten den, kdy se mám dozvědět nějaké věci. Naopak v úterý, kdy už ty porady proběhly, už to nehraje roli. Tak říkám, radši mi zavolejte v neděli večer, nebo v pondělí ráno v 7, ať to vím před těma poradama, než, no mimochodem, Mirko, my jsme to na poradě nestihli, ale děje se tohle. A je to informace, která se rovná blížícímu se asteroidu. No. Ale tím pádem na druhé straně, ano, lidi mi to říkají a řeknu, OK, díky za informaci. A toho člověka se přímo zeptám, říkáte mi to jenom pro info, nebo to vyžaduje nějaký můj zásah? Já toho člověka přímo zeptám, oni, ne, Jirko, to je v pohodě, s tím si poradím. A já jsem toho dřív neuměl. Já si myslel, že mi někdo něco řekne, že má problém, rovná se, Jirka to řeší. Protože já sám sebe znám dost dobře a vím, že moje silná stránka je extrovertní logika. To znamená, rychle řeším problémy, rychle chápu věci a vím, do čeho kopnout nebo za co zatáhnout, aby se to opravilo. Tím pádem mám přehnanou tendenci všechno opravovat a řešit. A lidi okolo mě vědí, že takový jsem, takže když je nějaký problém, tak ví, OK, hoří to, je to problém, je to urgentní, volat Jirkovi, Jirka to opraví. A někdy ano, mám chuť toho člověka navést, jak má udělat, někdy řeknu, OK, hoří to, uhní, udělám, opravím. A pak mu řeknu, jak se to udělal, abych ho něco naučil. Ale já se navedl na režim, OK, za prvé, zeptám se, prima, díky za informaci. Víte co, i kdyby to bylo sebevětší blbost, nebo ten člověk něco rozbil, já vždycky řeknu, hle, díky za info. Nikdy se nezlobím, když ten člověk řekne, Jirko, já jsem tyjo, mojí nedbalostí udělal tuhle chybu, stálo se tolik a tolik. Neřeším to. Nejsem nervózní, nejsem negativní. Ježišmarja, to jste měl, jo, tady to ničemu nepomůže. Už se to stalo. Jo. Je to tak, jak to je. A řeknu, OK, díky za info. Víte, co s tím?
A říkáte mi to pouze pro informaci, nebo to vyžaduje nějaký můj zásah? Člověk, ne, já vám to říkám, že jsem to věděl, stalo se tohle, jo, sorry, je to moje chyba, jsem prostě, já jim trouba, jsem jelimán, tohle udělám, abych to opravil. Skvěle. Takže lidi se mi nebojí hlásit věci, které se dělou blbě, protože ví, že nejančím, nevstekám se, nekopu kolem sebe. No a hlavně ta moje mentální houževnatost, že nechám se, česky, nechám ty věci sedít, tak, nechám ty věci sedít. Nechám ten oheň hořet, to, že tam hoří nějaký ohýnek, neznamená, že ho musím hasit. Já si zvykl na to, že se furt něco děje. Paradoxně, dneska mě znervózňuje, když se něco neděje. Já jsem zvyklý, že furt se děje nějaký problém někde. A teď, když se chvilku nic neobjeví, nic se nikde jako nevyřítí, co hoří, nebo nějaký problém, já jsem nervózní, protože vím, že když se dlouho dostane nic malého, přijde nějaká větší facka. Tím pádem já jsem rád, že se to děje a čím víc problémů vyřešíme, tím se posouváme dál v tom biznise. Takže já dneska už tyhle věci vůbec nevnímám jako nějaký problém, jako nějaký zadrhel. To je moje práce. Jak to je na tom autě, vaše hovno, naše radost. Takže já jsem úplně v pohodě s tím, že moje práce je ty věci řešit. Je to, že se dějou, je normální, to souvisí s růstem toho podnikání, protože ano, když máte trafiku se žvíkačkama a časopisama, tak tam se toho asi moc nestane. Logicky, když děláte větší biznis v dalších lokalitách, zemích, no tak se něco furt řeší. A třetí věc, tohle je o tom, jak ten čas nafouknout. Tohle je něco, na čím jsem uvažoval mnoho let zpátky úplně hloupě. Víte, šedek, moje logika. Za auto dát o 10-15 tisíc víc měsíčně, to jsem si vždycky nějak jako odůvodnil, že jo. No jo, tohle už má dost najeto a už to bude po záruce. Jo, to jsem si vždycky měl odůvodnit, jo. Ale najmout člověka, který mě odbřemení a vezme pár těch ideálně klobouků celých nebo nějakých činností, které vím, že umím, ale dělal by je klidně někdo za méně peněz. Největší game changer byla asistentka do podnikání. Dneska mám 3. A já ty lidi nevnímám jako, že dělají pro mě, ale že jsme parťáci. Jo? Že to jsou lidi, kteří dělají vedle mě a děláme spolu těch projektů. Takže když říkám, hele, tady tohle udělají, máš za to 100, ale tím vysvětlím sounáležitost té jejich role s celým tím cirkusem, co my budujeme. Já často říkám managementu cirkus. Ne, protože bychom tady dělali v takovém chaosu, ale protože ano, podnikání je určitým způsobem, jak když člověk jako dělá manažera cirkusu, dělá v té manéži. Tam má jde, že lvy, pak tam má artistu, pak tam něco jde hoří, jo, prostě sranda. Furt se něco děje a člověk musí ten chaos umět nějak jako na sebe napasovat. No, tím pádem, ten třetí bod, takže měli jste klobouky, měli jste hlubokou práci, pak jste měli bonusový tip, ale je toho nechat oheň hořet, no a teď je trojka, ocenit svůj čas. Vemte reálně, reálně si vezměte, kolik měsíčně vyprodukujete hrubého. No, protože ano, zaměstnanci řeší klima čistého. V podnikání je to o hrubým příjmu, protože ten čistý je podle toho, jak potřebujeme, že jo. Vemte si váš hrubý příjem, hrubou marži chcete-li, a spočíte si objektivně ne, no mám pocit, že to je tolik a tolik, spočíte si za ten měsíc. Kolik hodin jste reálně pracovali? Pracujete denně? 5 hodin, 8 hodin, 10 hodin, 12 hodin, děláte 5 dnů, děláte 6, děláte 7 dnů v týdnu, jak to máte? Teď si vemte do lomítka, OK, měsíčně v hrubém vydělám příklad, co počítá 50 tisíc. A dělám 20 dnů v měsíci, lomeno 20, to znamená přes palec vydělávám zhruba 2,5 litru denně v hrubým. Prima. A teď kolik hodin denně dělám? Zjistíme, já nevím, dělám denně 2 hodiny, 3 hodiny. No. Pak teď nejde o to,
jak to přesně vy máte, jde o to najít tu matiku v tom. Tak máte nějakou hodinovku. Hrubou hodinovku. A teď jsou činnosti, které může dělat někdo za vás. A když to spočítáte, kolik času to je, tak si můžete reálně koupit čas. Koupit si čas. A já jsem tuhle činnost hodně odkládal. Já jsem si myslel, že vlastně to, že budu investovat do dalších lidí, to jsou další náklady, že vydám další peníze a co, když pak ty peníze nebudu mít. Tohle byla moje logika. Protože já jsem měl kolem sebe lidi v sítivém marketingu, kde nikdo měl asistentku. Všichni to dělali všechno sami a šudlali to, ale ta produktivita byla k smíchu. A když vidím dneska, co se dá za rok života vybudovat a co jsme předtím v biznise dělali za 5 let, výsměch, ale kvůli tomu, že lidé byli hrozně neefektivní. Že člověk, co měl hodinovku, tisícovku, 1500, dvojku na hodinu, dělal činnosti, které se dají koupit za 200. To je úplný nesmysl. Ale já jsem v tom vyrostl, tak jsem si myslel, že takhle to je normální, že vlastně mám dělat všechno. A hlavně, víte co, já třeba když to vemu, já mám v týmu kolegyni, která je skvělá na copywriting a psaní e-mailů. A takže ona, když ale dělá hodinu e-maily, tak ten výstup není rovný mojí hodině, ale tím, že ona to dělá ráda, zajímá se o to, baví ji to, tak ona za hodinu udělá to, co bych já při tom všem různým přepínání, vyrušování udělal za 3 hodiny. Rozumíte? Není hodina rovná hodině. Ona tím, že je v tom dobrá, baví to, tak má daleko větší produktivitu za tu hodinu. Když na úplně jako příklad, jo. Pojďme pryč o duševní práce a pojďme k manuální práci. Máte člověka, co má vykopat jámu na zahradě. A teď máte zkušeného řemeslníka, který, ano, je takovej statnější kus, už pár děr do země vykopal. A pak tam máte někoho, kdo lopatu držel jednou v životě v ruce. Navíc není moc takovej statnej, je takovej pohublej. No, myslíte si, že dokážou, když budou hodinu kopat jámu do země lopatou, nebo rýčem, to je jedno, či to si vezmou, že jejich díra bude stejná? No jasně, že nebude. Takže tam příklad, když necháte manažera, který, ano, je skvělý analytik, strateg, ale fyzicky na tom není nějak zásadně dobře, kopat hodinu jámu, ale vezmete člověka, který se zabývá tímto typem výkopových prací, tak jejich hodina má jinou hodnotu pro tu firmu a hlavně za tu hodinu ta jáma je prostě větší. Tím pádem já si kupuju čas. Já mám i třeba různé asistentky. Já si nemyslím, že může existovat nějaký superman, tak mám 3 asistentky. Jedna je kreativní, druhá umí 8 jazyků a jak švýcarský nůž. Já když s Bárou mluvím, že to zdravím Báru, jestli se kouká na video, připadám úplně negramotně, když ona prostě mluví s všema jazykama, co jde v Evropě. Jo. Takže ona, když třeba dělá nějaké materiály, tiskoviny, tak ona to prostě umí zarazit produkovat ve 3 nebo 4 jazycích. Chápete to? Neskutečný, neskutečný. A mám jednu, která je skvělá na organizování, je pečlivá, cashflow dělá ve firmě, co, kde, proč, faktury, co, kde se musí ještě dořešit, úřady, neskutečně přesná. A prostě vím, že radši mám 3 takovéhle, než jednu, která by rádoby stihla všechno, to nejde. Teď neřeším, že někdo má nějaké silné stránky, slabé stránky, víte co, dneska se z osobního rozvoje stal hrozný fašismus. No víte, podle té typologie, na tohle já nejsem, tak to dělat nebudu. Víte, to jako nikoho nezajímá, co jste nebo nejste. Prostě buď jste v tom silní, nebo jste v tom průměrní. Ale nedával bych si do hlavy to, to mi nejde, na to já nejsem, to dělat nebudu. Protože zpočátku v tom podnikání, než máte peníze na to, abyste mohli si někoho najmout, to není hned od prvního dne. Ale jakmile ten čas přijde, udělat to, protože to je investice do firmy. Ještě jednou, koupit si čas je investice do vlastní firmy. I když jsi živnostník, to je jedno. Ale já když vím, že jako živnostník vydělám, já nevím, tím, co dělám, mám třeba elektrikáře, vydělám jako elektrikář
12 na hodinu, když dělám nějaké větší zakázky, pecka, tak na ty papíry si někoho najdu, ať to dělá za 2 kila na hodinu. Nějaká maminka na mateřské, ta ještě ráda, že jsem to přivydělá. Hotovo. To jsem odkládal a první asistentku jsem měl snad až po 7 letech. Hruza. Od té doby mám 3. Takže koupit si čas je to extrémně důležitá věc a hlavně to doporučuji všem síťařům, co dělají síťový marketing, protože těch rolí, co se musí dělat pro to, aby ta síť rostla, tak je mraky a radši si koupím čas takhle někoho navíc, asistentky, a udržím se třeba delší dobu ve své dobře placené práci. To znamená, ano, mám denně třeba nějakou zaměstnanskou pozici, velmi dobře placenou, a pak mám síťový marketing. Tak než abych se opouštěl v té práci, kde mám třeba vysokou hodinovku, tak radši za polovinu té hodinovky najmu asistentku, která mi pomůže s částí těch věcí. OK? Přátelé, já věřím pevně tomu, že tohle bylo dneska pro vás velmi zásadní video, jestli mi povedlo vám překlopit způsob, jak se díváte na váš čas a na osobní produktivitu. Pokud chcete takový bonus, který mám dneska pro vás v rámci tohohle videa, napište mi do komentáře slovo čas a já vám pošlu takový pracovní sešit s dalšíma tipama, jak zvýšit svoji osobní efektivitu. Díky za pozornost a uvidíme se u dalšího videa.